svědomitý úředník. Asi se nemá v ničem přehánět. Ani s tou poctivostí. Zjistí, jak ukrást peníze. To muselo stát ale peněz, tati, viď? Aby na to nikdo nepřišel. Krista pána, no, tak jednou vyhraju, druhou ve sportce, tak to mám zahodit, nebo to mám vrátit. Jak se krade milion? V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.